Takže čus, já tě vítám u druhého vlogu ze kšeftu, tentokrát je to pokec. Tady u kamaráda v přípravě. Tentokrát je to neplacený kšeft. Co tu máme hezkýho? Máme tady traktor Deutschfahr 7250 TTV, zatím Farmet 8 metr, kompaktor. Pak připravujeme na setí. Snažíme se připravovat na setí. Piča, vole, kurva, kokot. To lajna, vole. Máme takový nerovný pozemek tady docela, bylo to jenom diskovaný. Takže docela to tu s náma skáče, no a takzvaně není co s večerem, tak nejlepší je to trávit v práci, že? Přesně tak. Večer si dá pak tady kolega za odměnu pivko a jdeme spát a zítra znova pracovní sobota. Tak, no taky tak pracovní sobotu, ale bohužel jenom v Krumení. Musíš taky na pole dělat. Co? Jdem kláska a jít na pole. Jo, s těma silničníma gumama, to je bylo top. Můžeš mi přijet pomoct tady do těch bažinů. Tak já si vemu 3 metry a přijedu. Jo, já ti tam vytáhnu nějaký ale brány. přijedu tak v neděli, ale než se sem dostanu. Tak vyjeď dneska už. Nebo. Já divím se, že se to ještě neucpalo. Doufám, tady vidím na to. Docela sucho. Tam vzadu je akorát trošku mokro. Tady se někdo točil, vole, z diskáče, co to tady je? Pak to asi byl, že? Já nevím, jestli já si myslím, že tady to dělal Strejc. Protože on to dělal, na podzim on toho dělal mrdu celkem. Bral mi hektary, kurva. Tak zkoušíme tady večerní náladičku, jak to bude natáčet a nebude to natáčet. Doufáme, že tam bude něco vidět. To taky doufám, protože to neukázujeme. Ale jako podle toho, my jsme to naimplementovali, jak by to tam něco mělo být, no ale uvidíme. Až se to dostane do střižny, takzvaně, a se s tím někdo bude srát. Do studia. Do studia. A zbývají nám tady asi 2 hektary s bídou. To je tak akorát. Ideální stav. Já už jako reálně vidím velký hovno, ty vole, takže já absolutně nevím. Ještě, že máme ty navigace, že? Ještě, že máme navigaci. Bez RTKčka samozřejmě, není potřeba RTKčko. A jak starý páni, že by řekli, je lepší navigace na ruku, chytneš se stromu, ale nevím, na jakého stromu bych se teď tady chytnul. Tam jsem vzadu. No. Však dívej, já to jedu na ruku. A přesně vím. Jasný. A i ve tmě. Profi, takzvaně. Ale ta praxe a odříkání. Přesně tak. Neučarovali tam to. 18 hektárků, je to nic moc, myslím, že tady bude víc, ty vole. To dneska mám hovno, 20 a 20, 40. To je bída, s tím se dá bouknout víc. Co jsi někde flákal, že? No, ne, spíš jsem se s tím půl dne jenom jebal, než se to zprovoznilo. Tady máme taky takový modřejš. A to je taková... Jak dobře kopat tamhle ten beton na té pravé straně. Hej, byl aj nalevo a vypadal sám, takže já doufám, že ten stejný děj se bude dít i na druhé straně. A vzadu na tom válečku doufám, že to taky půjde samo. Ale víš, co je výhoda? Že tady to je kompaktor kolegy, tudíž já mu to jako takhle předám. Jo. A pak si s tím může hrát. Tady to máš a čus. A bude to bez práce. Tak. Chvilku bude držková, až to na to přijde a pak to bude pohodě. Ale on mi to taky dovezl nefunkčně, nešla spustit náprava, takže jako vem si klid. A byla jaká porucha? Rychlospojka byla tady, když se odšroubila se rychlospojka, povolil se ventil a už to šlo. Tak ty to přidáš jenom takový zabetonovaný, jo. Funkčnost bude, ale udělá pořádnou údržbu a zkontroluje rampičky a všechno. Ale výhoda toho Farmetu, že to je v podstatě bezúdržbový. Na celém stroji je pouze jedna maznička, takže to je úplně v klidu. Kecej, fakt?
Jo, to máš akorát tady vlastně na té otoči a jinak to je bez mazniček. Ty čepy, Ne, vůbec nic. Jenom jedna maznička komplet na celým. Dneska mi ráno volal vedoucí, protože jsme si měnili ty kompaktory, já jsem měl o pár let starší, ale že prej tady ten novej dělá horší práci, tak mi ho dali sem. A že ať mu to nachystám, ať mu to namažu, říkám, jo, tam je jedna maznice, tam mám za minutu hotový, tak jsem si pak šel zasednout, odpočívat pěkně. Tak to máme i proti před práci si odpočinout. Přesně tak, jsem musel čekat, než to vyschne, bo tady je furt mokro. Si nabrat energii a nervy, Přesně tak. se připravit. Dát si 4 kávy a vyrazit. Jednoho Red Bulla třeba taky. Tyhle dneska jsem neměl ještě. Dělal jsi Red Bullka? Ne. Tak to já už jsem stěnul dneska dva. Jeden ráno, jeden odpoledne jsem byl v práci. Já jsem dneska nebyl ani v obchodě, ty vole. Já už jsem tam stepoval 70 otevírá v 7 a v 7 jsem tam byl. Dal jsem chuť, tak jsem si koupil 20 deka anglické, 5 rohlíků a už jsem to tam plácel. Já jsem měl dneska dobrou svačinu, my jsme včera objednávali ty vole 3 pici, tak mi zbylo ještě asi 2,5. Tak jsi to hodil do mikrovlnky, nebo jsi tam dělal straně? Ne, jsem tady přiložil a se ohřála sama. Jsi měl hodit pod kapotu. No, ale to by bylo, no. Do alobalu, to bylo jak nová, si myslím, No? Někde vyzkoušet pěkně na filtr, víš? Že byla ta slaninka pěkně opečená. Do alobalu se dopisal, že jsi tam místná. Jsi to špatně zavázal, aby se nažrala i pěkně prachu. Tak, aby to taky kšoupalo. Takzvaně nezapomenutelná chuť. No. Na to dlouho vzpomínali, jsi tady vstál pod Nisegos. Ristorante. Hej, absolutně nevím, jak je ještě daleko ten konec. No, protože se to může nebát té hranice, nebo že prostě se to, když jako oběd si to nejde z začátku, abych to vykreslil navigace a nezjistil. Se mi zase nechce to objíždět. Nechce se mi to objíždět na začátku, když to budu 3krát objíždět na konci, vole. No. A zhruba od oka. Zbytek si doladí sečko. A jo, tady už je volno. Už je dále kousek. Akorát tady ten skurvený kopec. To je menší kopeček. Ten hlavno, že jako ani nevidíš, jak moc to je mokrý v podstatě. A na kopečku to je jako tak, když koupíš na kole, ty vole, tak jako něco hážou. Na kole moc nevidím, bo tam jsou platníky. Já, tak to já je tady vidím takhle. A to tě pak překvapí, až se ti uspou ty válce všechny a víš, že jsi najel špatně. Takže to je úplně v pohodě. Tady nějak u nás 6 metrem, s tím 8 metrem to aspoň nebajvá. Jako víš co, já tady většině jezdím s 6 metrem, ale jelikož je v dezolátním stavu. Já už je unavený prací. No, ten už je unavený o 20 let. Ne, tak má on je o rok starší než já, no. Jo. Takže už je tak, dejme tomu 10 let, už je tak jako po smrti. Ale furt, když je nouzovka, tak umí posloužit dobře. Jo, dokud ti tam nepopraskají čepy a neutnou písnice, tak se to ještě dá s tím jet. Tak je to v pohodě. Musíš se na to takzvaně dívat a nesmíš na to myslet. No jo, ono horší, když ti pak ale ten čep, co drží celou nápravu, jebne na cestě, vole. No. To pak je věc druhá. To už je o průser docela. A jak ti pak řeknu, ostatní za všechno zodpovídá, že ti ještě se zkontrolovat nesmí, ale... Měl jsi předpovídat. Tak. Ale takovýhle skrytý závady prostě nepředpovíš. No, právě, že tady o té závadě, o které vím už docela dlouho, tak to předpovídám ještě dřív, než to zapřijde, no. Jo, takhle. Že se něco vyjebe. Krom toho, že tam dáš ložisko a za 2 hodiny ho děláš znovu. To je taky skoro bezúdržbový systém, tady musíš v podstatě mazat, protože to dřív všechno vyměníš. Tak důležité je k tomu ještě ale přístup, no, pokud se s tím tamhle nepetíš 3 hodiny za tím ložiskem, tak to je ještě docela relativně ne. Tam je pak ještě druhý problém, že ty ložiska už nejsou k čemu šroubit, protože ty desky už jsou jako docela smetený, že? Smetený. Tak rázáček ne, do kabiny a šup. Srad na to. Tady stejně nevyměníš na poli, protože bez autogenu se tam stejně nehneš. A autogen se tahat úplně nechci. Takže složíš, jo, ale letíš na díl. Přesně tak. A tady už je potom 4.
Tak to složím, jedu na dílnu a vysedu se na to, jedu doma. Nejlepší. Ne, ono je výhoda, ono když se to ložisko vydrbe, tak ono se to jako točí ještě furt, takže to můžeš do večera práskat. Akorát pak jich třeba jako druhý den měníš třeba 5, no. Jo, místo 2. Jo. Jo. Protože to už je jako 12 hodin s tím dělat, už je taková jako zahraniční doba, kdy ty ložiska už to moc nezvládají. Je pičo, ale tady je mokro docela. Je docela násmok. Piča, zvedej, kurvo. No, takový trochu kopeček, ale moc se do toho neopřel, i kdybych řekl, že na kopci se do toho má opřít slunko, no, ale... No. A ono nic. Ono možná tamhle víš, by to bylo lepší, no. Ale ono by to bylo navoraný, že jo? Takže by to Ještě na hovno ty mrazy ráno ti to jo, no, vodu. vytáhnou vodu. Je to takový makový, no. Prostě přírodě nepanučí. No, zkučíme si tady. Ale jako rozebíral to pěkně tu, jako to navoraný. No to. Ale a na kukuřičáku, zkoušeli jste s tím dělat po kukuřicích? Tady s tím? No. Jo, já jsem s tím dělal, je to katastrofa. Co se to? Jak kurva. A i když to bylo zmulčovaný, ty vole, tak... Ale asi každý kompaktor, jako, nebo žádný kompaktor nemá rád jako moc po kukuřici, no. Já hlavně nechápu, na co tam ještě furt jsou na krajích ty plechy, to je úplně k hovnu. To i tady, když no jasný, to když objíždí ovrátí, tak to se ti za tu poslední radličku najebe bordel, vole, ta tráva, opře se to o ten plech, vole, pak to zase, vole, 5 minut čistíš. Jo. Jako, to já si tam kvůli tomu, aby to jakoby neodhazovala, no, nedělala ti to nějaký jakoby hrobek nebo něco. Jebat, já jsem to z toho červeného sundal. Já už jsem to měl v plánu i od opala, co jsme měli půjčenýho, ale se stejně vracel, takže... Že to dělalo úplně to stejný, vole, to je úplně na hovno na těch kompaktorech. Stejně ti to udělá takovou tu hrču, že jde vidět, že jsi přijel, takže jako za mě je to tam úplně k hovnu. No, že tak jo, když tak si stáhneš, nepojedeš 8 závěr, pojedeš nějakých 7-8, že? A když to přejedeš to jakoby na druhou. Taky by se dalo. No, to je docela jako pokříčko pod tím lesníkem. Hej, kopec docela. Ale dívej, rana, bude konec. Konec příběhu, tak to jsme stihli úplně akorát. Utáhneme obraky. Čo, tak se do toho přetá hlína na rana, to neutáhnu, ty vole. Trochu kopeček, no. Kolik tady zbývá, to je 1, 2 přejezdy, pičo, vole. Byl jsem ukecanej k tomu, nebo takhle, jakože... Papíry na hlavu. Ne, že já se budu střídat postříkovač, takže... A i tata byl, dneska byli v nemocnici skrz postříky. Jo? Takže právě potřebuji to na nějakou prohlídku nebo něco, no a vidíme. Na fendurogátoru samochodu. Kurva. Povýšíš docela. To jo. Se nauč počítat, vole, tak neskurvíš dávky. Jo, říkáš, až do toho nalítnu, tak aby nějaká řepka nebo něco dolítnu. Jo. Tak to si myslím, že... Teď poliskej to randapem a máš klid. Jo. Myslím, že teď už je to nějakým jakoby to dávkování, no. Uvidíme, jaký to bude. Když se zadaří a trochu se to naučím, tak třeba nějaký videjko z toho uděláme. Jak spálit řepku. A jo. Jak zlepšit výnosy o 100%. A nebo ustřelit noci rameno na řepce o sloup, že? Jo, to se mi povedlo. Ale nespostřikovač. Zunamr. A trefil jsem sloup na noční, teda sloup. Strom. A to už bylo ke konci noční, že? Ne, právě, že jsem se toho začal, ale to byla 3. bečka. A to bylo měsíc staré rameno, protože měsíc předtím tak kolega ho urval o jímku. A pak když jsme skončili... A to bylo to samé rameno? Jo, úplně ta stejná strana, ale si museli v Zunamru klepat na hlavu, vole, co s tím děláme.
Ale Pšonek to přivezl rychle, ty vole, to bylo nějaký expresní dodání, to bylo ty vole jen 2 dny. Tak ono záleží asi, jak máš jakoby zařízený takový pokrytí toho servisu, že jo? Co si asi zaplatíš a nezaplatíš to. No, tam byl zaplacený jenom dovoz toho ramene, zbytek jsme dělali sami. Jo. A důležitě se podařilo, a ty co nám ještě je? Jo, furt ho má. A už tam dokonce ještě borec po nás, tak ustřelil to stejný rameno znova. Takže tam už je 3krát měněný to rameno. Ty do třetice šerovného. Jo. Jsme říkali, to druhý ještě nikdo neustřelil, to by chtělo o něco chytnout. Aby to nebyli. Aby byli stejně starý takzvaně. Přesně tak. A tady to je dost nadrobený. Jo, to já jsem ještě jel tady pro kámoše, mi dones kafe, takže tady už jsem jako párkrát projel, ale tady kurva někde bažina. Tady před náma. Tady je. Jo, bažina. Tam tady taky úplnej bažina. Jo. Nic, zvednem to, nebudem si dělat zbytečný starosti. Šup, přejedeš. Sečka to diskama rozjebe. To už bude jeho problém, ať si to zase jak chce. Tady ten naše tlachání takzvaně. Teď už se bude jezdit jenom dokola, to není o co stát. Jestli ještě někde nevezmeme nějaký plotek s sebou, tak to bude dobrý. Já ale koukal jsem, tyjo, tam byl v Šumperku, jak vyjíždí od toho kruháče, že jo, vlastně na obchvat, nebo víš, že? No. Tam jak byla ta skládka, asi tam je vytahaných takových kamenů, tyjo, takových jako fakt jako velkých. Si můžeš vzít? Si můžeš udělat rybníček doma nějaký? No, to, že? Starý doma udělat tu skálku. Co? Kurva, jsi tady zapomněl ještě dělat takový výčnělek do píče. Jo, tady ten? Ne, tady ten jako mi vyjde na obratě, počkej, ti ukážu, ne tady za rohem. Či tam si nějaký dobrodruh postavil barák, vole, udělal si tam plot, ale počkej, ti ukážu, co nám tam zbylo, vole. To je úplně jako ideálně na postřikovač třeba. To udělal jako TTPčko na zdar, vždycky tam vykl. Já právě jako nevím, jestli to mám dělat nebo ne, já jsem se s ním o to zapomněl zavolat, ale... Tak když mi zavoláš, tak já si pošla někam. No, tak nevím. Ale to je jedno, to přijde na 2 projetí, akorát tam budu muset asi couvat, protože tam už se neotočím. Tady to je, vole. Je takhle mezi plotkama. No, to tady nebylo, tady postavili barák a tady máme, vole. Je to taková záhomenka, než to nechá jakým sebromníkovi. Ale no, už tady z toho mají udělat nějaký úhor, vole, když to teďka tak letí. Že? Taky bych to taky dal. A pak to je vždycky jenom jednou za rok práska s práskám mlčivačem a zdar. No to vyřešeno, protože tohle je úplně k hovnu, vole. Jako ideálně jsem si to měl udělat za světlo, vole, bo já nevidím absolutně, kde jsou ty plochy, vole. Tak jenom pokud málo od sebe docela, no je to tady na té straně a tam na tu stranu nevidím, takže asi tam je. Ale maximálně se to ucpe plotem, to je dobrý. Ale ty jsi někdy couval, že? Jo, párkrát. Párkrát jsem si to už mohl zkusit, tak je to dobrý. Zase ty, nebo co jsi? Ono zase ty, bordel. Bordel? Ztráty z kombajnu. Já nevím, jestli tady bude něco set, vole. To je ten plot skurvenej. Šup, já neskočím na cestu. Tady nemají nějaký, vole, odpady nebo něco, nějakou pičovinu ze země vytáhnout. A jak neměli by, pokud tady už mají plotek, tak byl postavený, ale neschrnul na výsloupky. A od toho pojedu radši dál, vole. Tak, kolik to můžeme, jak 16 metrů? Toto? Na šířku. Já nevím, uvidíme. Tak nějako. Já mám to tak načechrat. Jasný, jakože jsme tady byli. Aby neřekli, aby nepomluvili, že jsme se na to vysrali. Vyhodníš jenom hektáry a... Ty vole, tam se otočím vzadu, ne? Určitě. To je v klidu. Já si myslím, že asi možná... Dívej, profesionál, mechanik. Profesionál? Tak Tam co ne. budeme dneska? Dneska nevím. To bude mít, vole. To bude mít tak 16 metrů, no? Kolik máte postřikovač? 24? Jo. No, To se tady s tím ani nestočí. takže za postřikovač se tady ani není. To by jim tady spálil ty křovíky tady. Jak spálil, to jsou živiny, vole. To by podpořil růst. Možná na 14 dní. Teďka by to dotáhlo.
Co dělají doma? Koukají na televizu? Za pěkný barák, ale. No. Zbytečně bohatý kurvy. Někde moc chudy. Tak, dívej, zvedneš to na kolech, to zalomíš. Ale Easy. neučvedl líto takzvaně. Dvakrát místo a nazdar. Co bych na to asi řekl? Už kolik je hodin? 7. To je tak akorát často zabalit a jít na pivo. Přesně tak. Ještě jsi měl do vesu, ale mě nestihl obchod, bych musel do Šumperka. Jo, pivo musíme jít. No nic, tak se asi rozloučíme, koukám, máte nějakých 20 minut. Ideální stav. Ideální stav. Tak pokud se vám video bude líbit, tak to lajkujte, komentujte. Co bych tomu ještě řekl? Můžete to i přesdílet třeba. Nic vás to nestojí, cvaknete 2x, 3x a mě to velice pomůže. A do nějakého dalšího vlogu ze kšeftu nebo takhle pokecu ze kšeftu. Se měj hezky a čau.